Pan Petr Burian je majitel cestovní kanceláře Priskop Skandinávie. Hezký den. Dobrý den. Jak už název napovídá, tak vaší destinací je Skandinávie. Kam všude vaše cestovní kancelář jezdí? Tak jezdíme všude na sever od České republiky a od Slovenska, to znamená skandinávské státy, ale i po Baltí. Dostaneme se i do Petrohradu a jezdíme do Skotska, Irska, takže všechno na sever od nás. Ta destinace je velmi specifická, to znamená, že musíte mít odborně skvělé vyškolené průvodce. Máme specialisty na dané země a musím říct, že jsme hrdí, že jsou opravdu velmi dobří. Většina z nich zná ten daný skandinávský jazyk nebo pobaltské jazyky a klienti oceňují právě to, že ti průvodci tam většinou žili, pracovali, studovali, takže znají ty reálie, které jiné cestovky třeba nemají. Petře, jak vypadá konkrétně takový zájezd s vámi? Tak já bych hlavně řekl, že další naší specifikou je, že naše zájezdy jsou hodně kombinované poznávání a turistika. Nemusí to být nutně nejnáročnější turistika, spíše to poměrně často pobyt venku mimo autobus. Takže většina zájezdů je v dnešní době leteckých, řekněme týdenních až desetidenních. A během dne prostě se přemístíme z místa ubytování do lokalit, ať už přírodně zajímavých nebo nějak kulturně, památky UNESCO, nějaké kostely, rybí trhy, prostě výlety loděmi nebo železnicí. Prostě ty největší atraktivity dané země samozřejmě. Po městech nechodíme až tak moc, abych řekl pravdu. Nicméně samozřejmě každého to třeba zajímá to hlavní město, nebo v Norsku je krásný Bergen, druhé největší město. Je to prostě kombinace poznávání a turistiky. Takže s vámi mám šanci, že potkám losa z lesa i lososa z plesa. Přesně tak, přesně tak. Je to vázáno na nějaké roční období? Nedaří se nám zlomit představu, že na severu je zima. I v létě. Není to vůbec pravda. Do Skandinávie můžete vyrazit kdykoliv od konce dubna do konce září, bez toho, že byste měli starosti, jestli je tma nebo jestli je zima. Naopak, já osobně říkám, že uvidíte vodu v jakémkoliv skupenství a vždy to bude zajímavé, ať už to bude ledovec, fjord, vodopád, řeka, mlha prostě nad údolími. Takže počasí bych se vůbec nebál. Každopádně samozřejmě hlavní turistická sezona je v létě, ale moje takové osobní heslo je Norsko je v červnu nejkrásnější. Podle toho jsme nazvali i jeden z nových zájezdů. Takže s vámi třeba uvidí účastníci i polární zář? Jo, tak to jsme se dostali teda do zimního období, nicméně ta polární záře tu lze spatřit třeba i od konce srpna na Islandu. Nejčastěji samozřejmě pak v těch zimních měsících a musím říct, že v současné době jsou zájezdy za polární září velmi populární. Jezdíme nejčastěji do Finska v únoru a v březnu. A tam se, jak je rarita, že se spí v ledovém hotelu, můžete vyspat. Takže kdo hledá takové jako exotické zážitky v Evropě, tak doporučuji Finsko. Polární záře a ledové hotely. Ovšem kromě Skandinávie děláte velmi speciální zájezdy i do jiných částí světa. Tak naši průvodci, jak už jsem řekl, jsou velmi fundovaní a hlavně zcestovalí, takže by byla škoda nevyužít, když například někdo žil 2 roky na Novém Zélandu a je oblíbeným průvodcem do skandinávských zemí, aby jsme nevyužili jeho potenciál i tímto směrem. Takže jsme se před 5 lety dali do dalších zemí, máme katalog, který se jmenuje Svět, s průvodci CK Periskope. A kromě toho Zélandu jsou takové nejpopulárnější destinace ostrov Madeira a španělská Andaluzie. Petře, já myslím, že důkazem toho, že máte opravdu velmi kvalifikované průvodce, je tato knížka o Islandu.
Ano, to jsme vyzvali našeho specialistu na Island, pana Suchardu, který procestoval celý Island několikrát terénním autem a je profesionální fotograf. A společně jsme vydali tuhle nádhernou knihu právě o Islandu. Co když nemám tolik času na dlouhou dovolenou ve Skandinávii? Máte trošku smůlu, nicméně vám můžu nabídnout třeba Eurovíkendy. Lítá přímá linka z Prahy do Bergenu norského, přímo do srdce fjordu. Takže máme Eurovíkend v Bergenu, máme Eurovíkendy na Islandu a takovou lahoutkou je cesta do Skotska za skotskou whisky. To se taky dá udělat za 4-5 dní. Co když se mi bude někde líbit, budu se tam chtít vrátit, máte pro klienty nabídku nějakých individuálních služeb? Tak je to nedílnou součástí činnosti naší cestovky. Od začátku naší činnosti prodáváme trajektové lístky na všechny linky do Skandinávie, včetně dlouhé dvoudenní plavby na Island. Zároveň mohu doporučit pobyty, týdenní pobyty v chatách. V celé Skandinávii je nepřeberné množství ubytovacích možností na chatách. A další služby nebo zvýhodnění? Ještě bych asi zmínil možnost pronájmu aut, protože sice si můžete na internetu najít od mnoha půjčoven, ale myslím si, že například na Islandu máme opravdu nejnižší ceny půjčení aut. A doporučil bych možná taky zájezdy s označením 55+, kdy si vlastně domlouváme s dodavateli v Norsku, na Islandu, v Pobaltí speciální ceny právě před hlavní sezónou a jsou ty zájezdy levnější. Kde vaši cestovní kancelář Periskop Skandinávie najdeme? Tak nejlépe asi na internetu periskop.cz nebo skandinavie.cz nebo island.cz, norsko.cz. Jinak sídlíme v Brně. Petře, a která země se nejvíc líbí vám? Já bych to řekl tak, mě se ptají, jestli se mi líbí víc Island nebo Norsko. A já na to říkám, Island mám rád, ale Norsko miluju. A to by byla asi taková pozvánka, kdo jste ve Skandinávii nebyl, že jakmile se tam jednou ocitnete, tak velmi pravděpodobně se budete chtít pořád vracet. A myslím si, že máme co nabízet, doplňujeme naše zájezdy o další místní lokality, třeba ostrovy Lofoty za polárním kruhem. Petře, co byste vzkázal těm, kteří právě teď s námi cestují autobusem? Hlavně bych chtěl moc poděkovat, že jste cestovali z Periskope Skandinávie. Chtěl bych vás pozvat na podzimní setkání s klienty, které se každoročně koná v Praze. A sledujte náš web a Facebook. Novinky, které pro vás chystáme na další roky, uveřejňujeme už před tištěným katalogem. Petře, děkuji za rozhovor. Vám přeji příjemnou cestu. A prosím vás, vracejte nám ty počálky.